Přátelé, je to dneska tak trochu slavnostní okamžik. Poprvé totiž v našem pořadu vítáme hosty až z dalekého Slovenska. Vítajte, chlapci, u nás. Ďakujem, pekne, dobrý večer. Jaká byla cesta? Normálna. Tu na policajtov. Měli jste nějaké problémy na hranicích? Ne, zatiaľ ešte nie. Ne. Jen tak mezi náma, když už jsme se takhle... Jak si momentálně stojí slovenská koruna? No, tak asi jako česká, královská. Ja? Takže taky nic moc to. Stejnej hnůj je to, já vím. Poslyšte tým, no? Jedna věc mi vrtá hlavou. A? Jak je to možné? Tak, vy hezky zpíváte, my hezky zpíváme. Vy máte hezký písničky, my máme hezký písničky. Vy hezky vypadáte, my hezky vypadáme. A přitom vy jste první ve Zlatém Slavíku a my snad nejsme ani poslední. Jak je to možné? No, ne, to se musíte opýtat lidi. Lidi! Vy hezky vypadáte, ale počkej, my hezky vypadáme. Počkej, jak on, je to on to myslel jinak. Ne, tak dobře, já, jak na to koukám, určitý rozdíl tady přece jenom asi existuje. To bych já ne... žádný rozdíl nevidím. Jak je to možný? Ne, dobře, ne. Oni ten recept nám asi ne... Vy máte asi dobrý manažer, že jo? Máme dobrý, aj pesničky máme dobré, ale to je všetko také normálne. Jo, je to normálne. My sme taky normálni. No. Konečne sa to řeklo veřejne, no. No ne, sme chtěli jenom, abyste nám dali nějaký recept na toho Slavíka, no takhle nebudeme vyzvídat, nebudeme zdržovat. Tak nám aspoň teďka řekněte, co teďka od vás uslyšíme. Čo nás čaká? Jo, vy jste přivezli nové usnesení Slovenské národní rady? Ne, pesnička sa volá Čo nás čaká a tu by sme chceli zahrať teraz. Ale jo, pívejte, hrajte, no. Proto sme vás tady pozvali. Skupina Tým. From now.